Čau tady, všichni lidi, jsme zpátky. Jak jsem slíbil, každou neděli budou pranky videa na našem YouTube kanál, takže nezapomeňte nám dát odběr, abyste prostě viděli, kdy pokaždé dáme video. Lidi, máma je tady a zkusím nějak udělat, dát někam kameru, protože šla si zakouřit a nemůžu rychle mluvit, protože nevím, jak dlouho bude kouřit, nebo my nekouříme doma, takže šla ven. No a uděláme prank, že smrdí. No a uvidíme její reakci, takže lidičky, koukejte, doufám, že se zasmějete, jestli jo, tak sdílejte tady to video a každou neděli budou nový video. Teplo. Víš, co se mi stalo? Ty píše toho. Vypačilo. Nalasíruješ mi to? Ne, to musíš nasypat. Jak jsi s tomu mohl takhle stelhout? Netrej to! Však to ti to uděláš, dostaneš vníz. Nedělej na to, si namaští to s nějakou mastičkou a musíš si dát přes to pač, aby ti to... Maňo! Aby ti to neto... Nezapařilo se. Oni se asi posrali. Oni nejsou posraní. To jsem, Mali, ty jsi dělala E. Ona už kakala. Ty jsi dělala E, kakala jsi. Ona není posraná, že kakala. Není. Kakala? Neprdl jsi si? Dělala jsi, podělala jsi. Co, dej jí pokor. Dělala jsi, kakala jsi? Nechakala. A ty patilo? A on ten na záchodu. Nedělala ona Elovu. Proč to tu smrdí? Co by smrdělo? Však nesmrděj. Pojď sem. Pojď sem, ty jsi kakal. Ukáž. Ty jsi si prdl. A to je. Pojď sem, nekakl, co kone mají pochodí na záchodu. Fuj, to ty smrdíš. Jak jsi se dopohla, fuj. Ukáž. Vlady! Co jsi se... Fuj, ale fakt, co to smrdí? A co ti šíbe? Není to zvenku. Ne. Fuj, to co? Můžeš se k tobě čuchnout, jestli fakt ty smrdíš? Mamo, neděli je ostru, že když takhle chodíš ven a smrdíš. Co mluvíš tam nesmyslí? Ha! Ty! To co mluvíš? Můžeš k tobě čuchnout. A pojď bys tomu ke mě čuchnout. Nešlápla si do hodna nebo do něčeho? Ne, čo? Tam mám bolky, co ti jde? Tady jsem vyhrává! Co je? Ty jak hovno smrdíš, mám. To co mluvíš, jak ty hovna? Ty se pálku! Na co? Fuj, smrdí ty pryč! Mamo, já si nedělám snadu, fuj! Fuj! Ale co si ty dílo? Pořádu pryč, ty co mluvíš? Já to ukážu. Debil jeden! A... Nedělej se nic, ale až jak se hýbeš, tak smrdíš. Fuj. Donez voňavku, Máňo! No tak jako mámo, ať nemůžu ti to říct jako mámě? A já smrdím! Co? Ty debile, jeden! Debile, jeden. Sežni si tam, jdi pryč, jdi se domů vykoupat. Navoň, no díky, no. Nedělej, jdi pryč, nebo smrdí. To ty smrdíš! Já mám tu pryč, ten buzerant. Fuj, jak hovna, to co? To ani děti tak nesmrdí. Au. Přestaňte. Nesi na to, ještě srdečko musím do tebe. Přestaň. Vem to, ať to stane. Ne, kakal, uká. Fakt, ne, fakt, kouky si, jestli kakal, nebo to fakt smrdí. Fakt to ale smrdí vod. On fakt ne. Já nemám fínu. Hej, hodím ti do hlavy ten telefon, neprovokuj mě, hucut. Ale no jako se haníš. Ty jsi si prdl, ne? No tak pojďte ke mně čuchnout, jestli to smrdím, já si bych se tak cítil. Uka nohy čuchnout noha. To? To? No co ti je? Tak smrdíš. Šoky máš nebo co? Smrdí, tvoje matka smrdí! No tak ty jsi moje matka!
Já ty vole, normálně. Mamo, ale to není normálně, jestli takhle chodíš ven, tak to nemůže. Dobrý, tak co jako? Mamo, lidi tě venku znají, jestli... No, tak hned neznají, no tak já smrdím jak hovna, ty smrdíš jak hovno. To nesou ňavko a díla voní. No, dám voní, dám voní. Oka, otoč se na čuchu v prdeli. Uka, čuchu v prdeli, jestli třeba švete neotřeba nebo něco. Uka, to je asi moje mámo, kdo ti to neřekne, Uka. Ty prý, já tady máš, smrdíš! Ne! No už to aspoň voní trošku, ale... Au! Ale furt... Neděli. Dám ti hezky. Čuchním, babi, smrdí? Ne. Nesmrdí, baba, ukáž. Mám ale fakt hovno smrdí, já se nedělám smrdí. Na to se nemůžeš smrdit, já jako si dělám. Ej, se odsud tam vypadní. Nehýbej se úplně. Dím. Já to, fakt, už toho mám. Už toho mám. S rádostí. Takový práci! Takový takový práci! Já jsem vždycky z toho!